Takže čau, já tě zdravím u dalšího farmlogu. Dneska jste se konečně někteří dočkali. Máme tady setí kukuřice John Deere 6230R. Sečka je Horsch Maestro 8 řádek. Jezdíme teda setí kukuřice. Co se týče pojezdové rychlosti, tak jezdím nějakých 8, 8,5 km v hodině. Pomalejš, někde rychlejš. Tady je to vidět na tom monitoru. No, tady je pojezdová rychlost. Tady jsou jednotlivé sekce, jednotlivé ty výsevní jednotky. Tady jsou procenta, které já si musím hlídat. Tady je tam nějakých 18%. Nemělo by to správně přesáhnout přes 20%. Pak se musí zpomalit, když tak. Takže to je de facto taková moje jediná práce teď v kabině, je hlídat si ty procenta a koukat okolo, aby se něco nestalo, ale hlídat si procenta a podle těch procent upravovat pojezdovou rychlost celý ty soupravy. No, třeba se zpomalíme, tak to se začne klesat dolů. Kdybych zrychlil, tak to přeleze přes, začne dělat problémy. No, co se týče nějakého nastavení traktoru nebo toho všeho, tak tady na druhém okruhu mám nastavený zvedání všeho, ovládání hydrauliky, pak se to ovládá přes body to všechno. Takže teď mám zapnutý, aby se mi při té dvojce zvedala mašina vzadu, ty bodky, nebo ty vozejky, my tomu říkáme vozejky. Takže to je všechno nastavené na druhý okruh. No, jinak tady jsou znamenáky. Co je tady ještě? Zapínání výsevu. Zapínání přítlaku. A zvyšování přítlaku a snižování přítlaku. Těch vozejků vzadu. Tady jsou ty znamenáky. Levej, pravej, oba. No, tady se asi přidává, ubírá výsevek. A tady jsou ještě nějaké nastavení. Plus teda na jedničce a na trojce jsou daný ventilátory, ta sečka má dva. Jo, když přijdím k souvrati, tak si uberu, zpomalím si trošku. A teďko čekám, až mi tady zmizejí všechny ty sekce, až se mi zvednou, nebo vypnou teda. Tak, zvedneme si mašinu. Ta se nám začne zvedat, vypneme si navigaci. Začneme se otáčet pomalinku. A najdeme si do dalšího záběru. Zapnu si navigaci. Buď to si můžu zapnout tady, anebo tady mám na tom joysticku nastavený taky zapínání. Jakmile kolama přejedeme do toho, tak si zapneme klesnutí dolů. Dáme si do plovoucí polohy. Tempomat. Jo, a sejeme. Takhle nějak vypadá proces otáčení. A zase hlídat si ty procenta. Máme nějaký problém, asi. Teď nevím, jestli to není, jestli už nedochází osivo náhodou. Si jenom o trošku couvnem. Znova se rozjedem. Vypneme si navigaci. Do země, rozjet. Víme, co to udělá. Jo, dobrý. Vypadá to, že v pohodě. Jo. A takže chce to prostě si tady hlídat takhle, jakoby ten graf. Prostě ty jednotky jednotlivý, ty vozejky.
regulovat podle toho tu pojezdovou rychlost. Tak teďko jsem se osivou od Pioneeru. Nevím přesně jaký. Já jsem jenom jako záskok dneska, aby si mohl kolega odpočinout. Takže jsem si sem sednul na chvíli místo něj. Musíme si zrychlit ještě ten tempomat. Teď to ukazuje nějakých 16%, tak zkusíme zrychlit na těch, ten tempomat, na těch 8,5. Co to udělá? A vypadá to, že dobrý. Jak teda pro ty, co neviděli ten vlog z toho přihnojování s tou šestkou, tak tady je ten joystick směrem jako i od sebe dopředu, tak přidávám rychlost, k sobě ubírám. Tady vzadu je pojistka, když zmáčknu pojistku a dám doleva, tak se změní směr jízdy dopředu dozadu a doprava je tempomat. No, tady ruční plyn, ten se teďko nepoužívá. Tady je zapnutý předek, dobře to uvidíte. A tady je ten druhý okruh, tady je ovládání klivoška, rádio, okruhy, no a ten hlavní monitor. Plus tady vepředu je ještě otáčkoměr a ukazatel rychlosti, moje klasická palubka. To nic není. Jestli můžeme ukázat, na jednu stranu je navigace. Jo, to je ta hlavní obrazovka. Tady máme navigaci, jezdím jakoby v objednu. Napadne to se dobře. Tady jsou ještě další různý ty schémata té obrazovky. Tady aspoň vidíte také tu navigaci. No, spotřebu tady ukazuje nějakých 23 litrů na hodinu. Což vychází na nějakých 4,5 litru na hektar nafty. No, tady je vidět zase zmenšený displej tady toho. Tak tady se nám vlastně zmenší. Je tady vidět víc trošku navigace. Díky za odezvu u minulého videa, u toho vlogu 108, tak teď máte zase vlogy z John Deere, víc. To je teď de facto všechny ty polní práce se dělají s Johanama. Ať už to byl ten kompaktor, nebo ty disky, teď to sedí. Jediný dva traktory u nás na farmě, které tady to můžou tahat, tu sečku kvůli tomu ovládání přes ten monitor, sekci, kontrolu sekcí, navigaci a všechno, tak je tady ta šestka a Fendt 933, který teď je teda v tom servisu, takže jediný traktor, který to může dělat, tak je ta šestka. A pokud by se šestka rozbila, tak by nám přišel náhradní traktor z Agromexu místo toho Fenda té 933. A podle všeho, kdyby náhodou se to stalo, tak by přišla ta nová 900. Nevím, jestli je to 942 nebo nějaká jakoby nižší řada motorová, ale to prostě ta nová 9 s tím vzhledem té tisícovkový řady, s tou novou maskou. Což asi na svezení by to bylo zajímavý, na vyzkoušení. Ale zase tím pádem by nám musela přijít nějaká porucha té šestky, což nechce. Jo, se přece vrátí zpomalit, počkat, až nám zmizejí ty. Zvednout sečku. Otočka. Jo, tady jako teda to zapínání té GPSky se dá udělat i tady tou 12, tím tlačítkem. Takže se na ní kliknu. Zapla se mi navigace, přejdeme na to, do země, do ploučky,
rozjet se na tempomat a zkontrolovat, jestli to všechno takhle klesne do normálu nebo do té průměrný, do toho průměrného stavu a vydat si 2%. Motorický pedalingu trvá, má to nějakou odezvu. Takže takhle. Tady někdo mi tam zase psal, jestli bude box fenda, no tak tím, že teďko jedinej fend, který tady teďko je, tak je ta 936 s tou cisternou, s kotem. S tím nejezdím, ještě jsem s tím nikdy vlastně nejel. Jednou po silnici jsem bez fůru, ale ještě jsem neaplikoval digestát nikam. S tím jezdí kolega. A teďko teda ještě dneska je sobota. Včera jsem ještě diskoval, zase ten digestát jsem zadělával. A dneska teda jsem se dal tady na setí. Aspoň na chvíli místo kolegy, ať si odpočine. To zajímavá práce, zase další zkušenost, to vlastně moje první setí v životě. Nikdy jsem nic nesel. Jo, ve škole na praxích, to byla krásná příhoda. To jsme seli ze 77-45 s Hectorem. Tím 3-metrová roudnická sečka. A selo se políčko o nějakých pár árek, prostě tu pidi midi pole. Takže každý si udělal jednu jízdu a to se sotva rozjel a už se zastavoval. Ty, kdo chodí na střední zemědělskou školu v Rakovníku, ideálně na obor agropodnikání, tak to políčko znaj, dole pod školním statkem. Takový obrovský pole. Samozřejmě Zetor nejlepší, to se s ničím jiným nedělá. Takže to bylo velmi zábavné a hlavně naučné. Tady každý se svést pár metrů. To samé, když se tam voralo, tak se voralo taky ze 77 s předkem a s dvouradličným pluhem obou strany, obracecím taky roudnický. Privát roto, tuším, že to byla, nevím, já se nepamatuju už. A tam si každý dělal taky jednu brázdu. Takže sranda, nejlepší byl na to, na koho vyšli souvratě samozřejmě, protože souvrat měla, nevím, 15 metrů, jo, takže se tam točil na 15 metrů s tím Zetorem. No, tak to bylo takové moje první setí. No, tak teďko teda de facto první setí s pořádnou mašinou a ne s dětskou hračkou. A ještě ke všemu zrovna kukuřici. Jinak teda, nevím, jestli jsem to říkal nebo neříkal, tak má to teda kontrolu sekcí, takže se to samo vypíná výsev na souvrati. Já to pak vždycky akorát zvednu. Jo, má to teda ještě hnojení podpatu. Tady už tam asi, až to tam nějaký je. Ani nevím, co tam teďka je za hnojivo. Netuším, já jsem prostě jenom záskok. Ale já se podívám, až nám ho přileze potom na doplnění. Co mám jenom doufám, že něco vidíte. Tady rychlost teda kolem těch 8, no, někde pomalej, když je třeba nějaký hrbol nebo něco, tak samozřejmě se musí zpomalit. Ono si to i samo ukáže, že to chci zpomalovat. Ale když to bude jízák 21, tak se zpomalíme. A to zase kleslo po 20. Jo, vypadá to, že vidíte. Byla tam teda výtka u toho vlogu z toho 8RK, že tam byl špatně udělaný přechod hlasitosti mezi vlogem a tou hudbou v pozadí. A to se omlouvám, jak jsem si toho nevšiml. Pokud dneska budou nějaký záběry zvenku, nevím, jestli něco budu točit, tak to zkusím zlepšit. Co tam ještě bylo za komentář? Já jsem to včera pročítal, odpovídal jsem. Jo, někdo tam psal, jestli jsem ve stejném podniku jako Tomas 32HD.
Pokud nás sleduješ oba dva, jak mě tak Tomáše, tak já jsem v pár vlozích, už jsem to říkal, kde dělám, v Ostouni u Prahy. Tomáš dělá v Budovský AS, v Podjesenicku, na Havlíčkobrodsku, takže asi těžko jsme ze stejného podniku, když já jsem u Prahy. To nedávalo úplně logiku, ale stejně se tam někdo na to zeptal. Takže ne, nejsme ze stejného podniku. Máme to k sobě přes půl republiky, takže asi tak. Jdem si navigaci. Jo, předníma kolama vědu jakoby na ještě neobdělaný. Zapneme to, dáme to do plovoučky, načítaj se nám sekce. Zrychlíme si. Tak, a teď by to mělo začít klesat, jo, začnou klesat také ty grafy. Procenta máme jako kolem 18%, takže dobrý. Nevím, co víc si tady ještě ukázat. No, traktor ten jsem už popisoval, byť teda tam to bylo trošku hůř vidět. Jo, tak na tom joysticku se dá nastavit de facto všechno. Tady se ovládá jakoby agresivita zrychlení nebo pojezdu. Má to 3 stupně. Něco jako u Fendu, tam je to také na palci, tak tady je to nahoře takhle daný. Jsou tady 2 tempomaty, které se dají nastavit. Se nastavují tady. Jo, 2 tempomaty. Pak se tady dají nastavit ještě okruhy. Tady vzadu taky. Těch tlačítek je na tom dost. Je to programovatelný joystick, takže se tam dá fakt nastavit dle libosti, co je potřeba. To je super. Nevím, prostě. Jeden teda na RTKčko. Na signál. Na navigaci. To jsem jen říkal, že vlastně na RTKčko jede akorát ten Fendt a ta šestka. Ten John Deere, to 8, to má tuším SF1. Myslím, že jo. Si zpomalíme. Jo, má se sjet nějakých 270 hektarů kuřice. Co jsem tak koukal, tak tady někde bylo počítadlo, tak už je asi těch nějakých 170 hektarů. Takže ještě stovka je zase to. Takže to celkem utíká. Kolega už pár dní se, já jsem zadělal na ten digestát. Jinak bych se s tou sečkou třeba učil už dřív, ale jsem se s těma diskama, což mě vyhovovalo, mě to s těma diskama baví. No. Nevím, co si tady ještě říct, no, kolega tady má na nohu daný tablet, aby mohl koukat na filmy večer. Nevím, no, je rádio. To je klasika. No a na sečce prostě je to 8 řádek. Jo. Musí prohlídnout. Tam není moc co si ukázat, no. Má to vzadu ty zásobníky na tu kukuřici, na osivo. Tady nahoře je zásobník na hnojivo. Tady jdou se tam nějaký 4 vaky, prej. To hnojiva. No, to je asi všechno. Tady to už jsme si popisovali, když jsem s tím jezdil. Já si myslím, že tady ten vlog bude stačit. Zkusíme pak ještě nějaký záběry zvenku. Pak až asi skončím, tak bych si tady stavil, až bude kolega, natočím něco s dronou. Takže to sem potom hodím zase za to video. Nějaký záběry tam určitě budou. Díky za sledování. Kdo nesleduje, v popisku máte odkaz na můj Instagram a Facebookovou stránku. Tam aspoň máte představu o tom, co se děje. Dávám tam občas otázky, teďko tam budu něco se házet.
do příštího vlogu, takže kdo má nějaký otázky, tak buď to sem pod video, anebo na Instagram, ať už do soukromí zprávy, anebo pak dám na story někdy v týdnu. Nebo tam dáme třeba v pondělí o Velikonoce, hodím na story, ať dáváte otázky, tak mi pište otázky, v příštím vlogu se na to odpovíme. Dáme si takový odpovídací vlog, pokud to tam něco sejde. Budu rád, když se vám to video líbí, jestli dáte like, kdo nemá, tak odběr a zvoneček, aby vám neuteklo další video. Díky za sledování a u dalšího vlogu. Čau.